Přátelé u mikrofonu, můj kamarád, finanční poradce a specialista na rozvoj osobnosti Filip Žák. Filipe, ahoj. Ahoj, ahoj To má děkuji za pozvání. Ráda se stalo. Moje první otázka půjde do těch financí. Uh -huh. Kdy se rozhodl, že budeš dělat finančního poradce? No, tak to už je na střední škole. No. Na střední škole, kdy mě fascinovaly samozřejmě obleky a vysokopostavení manažeři a... Já prostě, Freire, který neuměl nic a uh, nic nezažil, už jsem se viděl jako obrovský manažer nějaký nějaký korporace nebo ideálně banky, jak už to tam celý řídím. Tak uh, tam, byl, tam byla ta první myšlenka na to, že půjdu do toho světa financí. Mhm. Finanční poradce v dnešní době je možná takové sprosté slovo, ale já vím, že to tak není, protože mám taky něco za sebou. Uh, pojďme to trošku očistit. Uh, o čem je ten finanční poradce? Já s tebou musím souhlasit, že ještě stále je tu ve vzduchu taková pachuť z toho finančního poradenství. A to je z toho, z toho důvodu, že tady před ještě několika lety vůbec žádný finanční poradenství nebylo. Bylo to pouze o prodeji nějakých produktů, který, který ten, ten daný člověk, ten daný poradce, můžeme říct, uměl, znal a ten prodával. Dneska už je to. O něčem jiným. Je to hlavně o cílech klienta a o hledání cesty, jak to naplnit. To znamená, o těch produktech, je to až na posledním místě. První, první je ten klient, jeho cíle, potom je to nastavení, jakým způsobem to udělat, a až pak se vybírají ty jednotlivé produkty. Je to v podstatě smysluplná služba, protože Česká republika, asi víme, je stále ještě určité procentu lidí, co jsou vlastně finančně negramotní. A vlastně finanční poradce od toho, aby těmto lidem ukázal tu cestu a naučil je své finance zpracovat, zpracovávat, je to tak? Uh -huh. Rozhodně, musím s tebou souhlasit. Uh, za mě to je, já, já nepoužívám moc finanční gramotnost. Mě to slovo gramotnost uh, vzbuzuje to ve mně nějaké jako negativní, uh, negativní myšlenky. Ale je to určitě tak, že se ještě pořád potřebujeme učit, jaký produkty tady na tom trhu máme, a jak s nima zacházet, a k čemu nám vůbec slouží, co díky těmto těm produktům můžeme získat. Uh -huh. ty jako finanční poradce dokázal by si třeba i lidem jako poradit, kam mají investovat své peníze? Uh, určitě. Pokud mi řeknou, za jakým cílem ty peníze chtějí investovat, jo, co mají splnit, tak. Uh, Buď jim dokážu přímo poradit, anebo mi je minimálně nasměřovat, jakým, jakým směrem by měl jít. Super. Mně se na tom právě líbí ta, ta, to, to poradenství, že opravdu si vezmeš toho klienta, můžeš mu představit ty produkty, netlačíš hlavně do něho nic a, a prostě mu poradíš, co, co, co může udělat a co na to může získat. Já jsem to potom ještě možná kdysi, kdysi dávno, když, když jsem měl taky nějaké zkušenosti finančním poradenství, přirovnal uh, k pistoli. Jo, to je vlastně tak nějaký, nějak, nějaká věc. Když tu pistoli dáš policajtovi, tak s ní dokáže zachránit lidi. Když ji dáš teroristovi, tak samozřejmě dokáže ty lidi, uh, samozřejmě jim dokáže ublížit. To je možná i, i to finanční poradenství. Prostě na tom člověku, jak to využije. Uhum. Já tuto myšlenku ještě doplním, protože uh, se s ní často zaobírám. A já mám dokonce ten názor, že cokoliv může být zbraní, a cokoliv může být věcí, která nám bude sloužit. Jo? Protože i když vezmu tady ten uh, mikrofon nebo. Tady ten drát od toho mikrofonu a budeme se tady s tím na škrtit, tak je to prostě zbraň. Ale teď nám to slouží k tomu, abychom sdíleli nějaké úžasné myšlenky. Uh -huh. Takže to se dá fakt přirovnat ke každému oboru a ke každé věci, kterou vlastně kolem sebe vůbec máme. Uh -huh. Zmínil jsi tady slovo myšlenka. Věříš uh -huh. v sílu myšlenek? Rozhodně. A nejen, že věřím v sílu myšlenek, ale hlavně v energii myšlenek. Je to, je to obrovský nástroj. Je to úplně ten nejzákladnější nástroj, vůbec, s kterým uh, my každý den celý život pracujeme, a přitom se na to velmi málo zaměřujeme na myšlení. Mm -hmm. Určitě znáš, že o to nejznámější knížku tajemství. Četl jsi, nebo dokonce natočený i dokument. Mm -hmm. Viděl jsi to? Uh, četl jsem a viděl jsem i film. Aha. Takže. A co na to no. říkáš, jako funguje to takhle, protože spousta lidí, co co říká, jo, ty, já můžu pozitivně myšlet každý den, ale prostě nic se mi neděje a potom je ta druhá skupina lidí, co si říká, že to prostě vyzkoušeli a jim to funguje. Mm -hmm. Já si to pamatuju dotyčka, kdy já jsem ten film viděl a uh, já, jsem, já jsem najednou pochopil, nebo měl jsem pocit, že jsem pochopil, že jsem dostal do ruky fakt jako něco z the secret, jako obrovský tajemství a že teď jako začnu jenom pozitivně myslet na ty věci, co chci a, a ono to přijde. Ale to se nestalo. Takže tam, tam začalo být takový mý první zklamání z, z, myšlení a z osobního rozvoje, protože jsem si myslel, že fakt mám jako nějaký obrovský tajemství. A za mě je to úžasný film, ale za mě je to i jedna strana mince ta druhá strana mince je jít konat. To znamená, ano, musím si vymyslet, co chci, jak to chci, proč to chci a žít s tím každý den, stávat s tím, usínat s tím, čistit si s tím zuby. No ale nesmím zapomenout, že taky musím podnikat jasný kroky, díky kterým toho dosáhnu. Takže jsou tady, je tady víc úrovní, nebo minimálně dvě, jo? doleva, doprava, nahoru, dolů, jedna strana, druhá strana. A my musíme samozřejmě používat a myslet a dělat oboje. Myslíš si, že je důležité si stanovit cíle, jak třeba v profesním, tak i v osobním životě? A bez pochyby. Za mě to je zásadní, protože ten mozek potřebuje zaměření. My potřebujeme někam zaměřit pozornost. Jo? To znamená, taky asi jako nejdeš sednout do auta a, a nejedeš. Někdy třeba, jo, když potřebuješ uh, vypnout, jo? taky jsem to párkrát udělal. Ale v drtivé většině případů, prostě, když jdeš do auta, tak víš, kam jedeš, naplánuješ si tu cestu, nebo minimálně si to třeba dáš do navigace, ten cíl. Takže my ty cíle máme každý den, když staneme, tak náš cíl je vyčistit si zuby, když staneme, teda když dostaneme hlad, tak náš cíl je najít si nějaký jídlo, který nám třeba chutná. Uh, takže je to běžná věc, co děláme. Uh -huh. A na druhou stranu na ty velké cíle, na ty důležitý, mi přijde, že zase zase trochu zapomínáme, že za mě obrovsky důležitý. Uh -huh. Stanovit si cíle, jít si za a říkal si ještě, že věříš v energii tady těch myšlenek. Uh -huh. Věříš taky v energii vesmír? No rozhodně, tak z toho to tady vzniklo. Tohle to celé je vesmír a všechno kolem nás energie. My dva jsme teď energie v interakcích. Ten mikrofon, když si rozložíš, uh, už studuje to prostě kvantová fyzika a fyzika obecně, když to rozložíš do toho, do té nejjemnější částečky, tak, tak zjistíš, že to je vlastně jenom energie, akorát nějakým způsobem vibruje. Uh -huh. no, každá, každá, má nějakou vibraci, proto se nám nějakým způsobem i, i jeví. Uhum. Tak takhle si to vysvětlu laicky já, uhum. ale asi by na to byl lepší nějaký, nějaký fyzik. <laughs> ne, no, to určitě. Já jsem taky na to viděl nespočet dokumentů, protože tady toto téma mě taky láká. Že vesmír, vesmírná energie, vibrace, uhum. právě různé ty frekvence a že určité věci fungují na těch vibracích a právě potom jsou i ty myšlenky, které mají vlastně vysoké, vysoké frekvence, vyšší vibrace, nebo ty nižší. Je to v podstatě jako kdyby negativní a pozitivní. Um, může být, já bych to spíš um, přirovnal k jemnohmotné a, a k řekněme hrubohmotné. Jo? To znamená, ta hrubá hmota, to je, uh, to, je to, co vlastně můžeme vidět. Uh -huh. ta, ta jemná, to jsou ty vibrace, to je to, co nemůžeme vidět. Jo? Ale to neznamená, že to tady není. Uh -huh. To tady naopak je možná ještě víc než, než ta klasická hmota. Uh -huh. jo? Minimálně minimálně kolem nás. Jo? Protože zase když to úplně rozložíš, tak tam vidíš jenom tu, tu, nejjemnější, tu nejjemnější vibraci. Uh -huh. Takže potom funguje i to, že když se na něco pozitivně jako zaměříš, máš také ty pozitivní myšlenky, uh -huh. že si to dokážeš jako doby i dotáhnout do toho svého života že se ti to nějak promítne? Uh, rozhodně rozhodně promítne. Jo? Protože vem si, uh, když chceme postavit barák, tak nám přijde úplně přirozený si vymyslet, jaký barák chci. Jo, A to už je ta myšlenka, a to už je ta energie a síla té myšlenky, protože já si vymyslím, jaký barák chci. A najednou ten barák, prostě jdu to zadat nějakému architektovi, ten to dá na papír. A už se to začíná zhmotňovat, je to na tom papíře. Mm. E, najednou díky tomu papíru vznikne nějaký seznam toho, co potřebu nakoupit, tak se to jde nakoupit. Jo? Najednou přijde materiál, jsou tam dělníci, a najednou barák stojí, a najednou barák je zhmotněný. Takže za mě. U té myšlenky a u té nejjemnější hmoty, tam to začíná. A končí to podle mě tou, tou uh, zase nejtvrdší, nejhrubější hmotou. Uh -huh. A pořád se to takhle točí, točí dokola, v takové spirále můžeme říct. Uh -huh. Já jsem přesvědčený, že tady jsou dvě základní emoce, můžeme říct třeba i dvě základní vibrace, dvě základní energie. Uh -huh. A to je ten strach a láska. No a ať už jednám z toho strachu nebo z té lásky, tak jsem přesvědčený, že si to do toho života přitáhnu. Uhum. V podstatě se na něco zaměříš, máš tu myšlenku, ty uhum. dáš tu emoci, která to vlastně rozpohybuje a potom se ti to promítne do tvého života. Ano, ano, ano. Dá, to řekněme, že to může být takový generátor. Aha. Jo, takový Je. generátor ty, ty energie a pak se to začne všechno dít. Aha. přiznám se, že jsem tomuhle ne, že nevěřil, ale byl jsem takový ten nevěřící Tomáš, že jo, chtěl jsem si to prostě vyzkoušet a jmenuje se to žlutá kachnička, slyšel jsi o tom někdy, nebo ne? Ale ne, neznám žlutá kachnička. Ne, ne, to bylo o tom, že ty v podstatě před spaním, než jdeš spát, tak si lehneš, jo, zavřeš oči. Prodýcháš se párkrát, uvolníš se a představíš si jenom v myšlenkách nějaký, nějaký předmět, který si dlouhou dobu neviděl. Mm -hmm. a, tak to je třeba žlutá kachnička, že jo. Víš, že existuje, mm -hmm. ale třeba pár let už si ho jako neviděl, že jo. Jako kde? kde bys to taky mohl vidět. Jo? A ty se vlastně zaměříš v těch myšlenkách na tu žlutou kachničku. A díváš se na ní, zmáčnej si že jo, posloucháš vlastně nějak z ní, můžeš si k ní čuchnout, že jo, taková guma a tak dále. Mm -hmm. Dáváš ji tomu pozornost, potom ji vlastně odložíš a normálně usneš. A mm -hmm. ona se ti do týdne, nebo říká se, že do týdne by se ti měla promítnout ve tvém životě. Já jsem to takhle vyzkoušel a fakt se mi to stalo. Myslíš si, že to, je, že to funguje i na další věci? Myslím si, že to funguje naprosto na všechno. Mm -hmm. A čím, čím můžeme říct reálnějc, ono to je iluze, ale čím nic, a tím myslím, čím větším počtem smyslů si to dokážeme představit, to znamená, jak říkáš, očichat si to, prohlídnout si to jako, jako v té vizualici ze všech strán, sahat na to a zkoumat jako ten povrch v té lavě a, a mačkat na to a, a slyšet i ten zvuk, no? uh -huh. a spojit si to i s nějakou asociací třeba v té koupelně, že jo, a ještě s nějakou asociací, třeba sexuální, že? protože to, to je velmi silná energie. Tak věřím, že to může být ne do týdne, ale že to bude druhý den. Mm -hmm. Wow, super. Jak ty si zhmotňuješ věci? Já se je zhmotňuji, začíná to tou myšlenkou. Pak to, jde, pak to jde, jak jsem to přirovnával k tomu domu, jde to na nějaký papír a ve chvíli, kdy je to na tom papíru tak e, ještě promýšlím tu konkrétní podobu. A fakt se to snažím co nejvíc prožít, co nejdetalnějc popsat, minimálně ve své hlavě, nastavit si to. A ve chvíli, kdy to mám, tak, e, tam, tak to označím za, řekněme, za cíl. Uh -huh. A teď je to o tom e, nastavit si nějaký plán, jak toho cíle docílím, e, nastavit si kroky, uh -huh. Kroky a potom podnikat jednotlivé kroky. Tohle jsem si třeba uh, velmi osvojil po výcviku kouče hmm. uh, u ICF, ano. kdy jsem vlastně získal tu metodu, metodiku k tomu, jak tohle to dělat. Uh, předtím jsem to sbíral různě po knížkách a tak, ale teď se mi to díky tomu uh, tomu uh, kurzu výcviku tak jako krásně sjednotilo, takže to dokážu i předávat ostatním. Super. Takže máš v podstatě certifikát na to být koučem? Uh, ano. U nás taky je to možná nějaké jako zprosté slovo, že kouč, to je takový ten jenom člověk, co radí lidem, co mají dělat. Ale já vím, že to tak není. Uh -huh. Tak pojď mi prosím o tom říct více. Co je to vlastně ten kouč? Teď ty jsi to hned na tom začátku krásně popsal. Popsal si tam úplně tu první myšlenku jako u toho finančního prace. Jo? Uh -huh. Že chápeme kouče jako někoho, kdo radí. A ten Čistý coaching v tom pravém slova smyslu vůbec není o tom, někomu dávat rady. Jo. Já se ani necítím uh, být v pozici, že bych někomu jako mohl radit. To, to se cítím třeba v pozici z těch financí, kdy třeba zaškoluju, nebo říkám něco z praxe uh, svým lidem, tak to je ta, nebo i těm klientům, to je nějaká rada, uh, mentoring, konzultace. A coaching je něco jiného. Coaching. V tom pravém slova smyslu je o vedení toho člověka pomocí otázek. Uh -huh. To znamená, ano, je tam, je tam metodika, je tam, jsou tam uh, kompetence, které je potřeba držovat, podle čeho postupovat, ale je to hlavně o tom člověku, který sedí naproti tomu kouči to je za mě úplně dokonalý, protože my jsme každý 100% originál. Jo? Tady prostě nechodí, nechodil a dost pravděpodobně ani nikdy nebude chodit, i když se naučíme klonovat. Hmm. 100% originál tebe. Hmm. Jo? Zatím tomu všechno nasvědčuje, že to prostě není možný. Hmm. A já tomu věřím, že to není možný a nikdy možný nebude. A ten coaching takhle k těm lidem přistupuje. K jako naprostýmu originálu. Protože přesně jsou tam jenom ty otázky. A díky těm otázkám ty se na to dokážeš kouknout z víc úhlů, najednou zaujmout více postojů a tím si to začít tvořit podle sebe. Mm -hmm. Takže v podstatě ty potom, já jako třeba, kdybych byl tvůj klient, mm -hmm. šli jsme do nějakého koučovacího procesu, takže ty se mě budeš ptát na různé otázky a já ty třeba nějaké ty svoje životní situace začnu vnímat z více úhlu a začnu si uvědomovat vlastně, o co go. Je to tak? Mm -hmm. Začneš si uvědomovat, co je k tomu potřeba udělat kolik ti to třeba zabere času, co k tomu potřebuješ, koho k tomu potřebuješ, a začneš si uvědomovat vůbec, jak přesně to chceš. Jo? Mhm. No, někdo přijde, že prostě ale já ani nevím, co by jsem jako měl chtít. Mhm. Začíná se nejdřív tématama, vždycky se začíná něčím, něčím víc jako, uh, širším. A, a z toho širšího se jde do toho užšího až do těch jednotlivých, jednotlivých kroků. Mhm. Takže potom výsledek by vlastně měl být, že si uvědomím ty věci a začnu. V podstatě hmm. dělat ty kroky trošku jinak, a k tomu cíli mě to dovede. Je to, jak říkáš, ano, o uvědomění toho uh, vlastně, co chci a proč to chci uh, o uvědomění a stanovení, jak se k tomu dostanu, o uvědomění a stanovení uh, jasných kroků, který potřebuji uh, podniknout, abych toho dosáhl. Aby jsem byl třeba tím člověkem, aby jsem měl tu danou věc, a aby to vypadalo v tom třeba okolí a prostředí, tak jak já chci podle sebe Filipa Žáka 100% originálu nebo podle Tomáše Hillera 100% originálu. Vypraznuješ nějak hlavu nebo mířím teďka do meditací. Uh -huh, uh -huh. Jestli, okay, jestli... Okay. Co to je meditace? Takhle, já to vezmu ještě trošku, trošku víc ze široka a dostanu se po těm meditacím. Řeším to, řeším to na všech úrovních, to znamená jak na té úrovni toho těla, tak na úrovni mysli a na úrovni nějakého ducha nebo spirituality, můžeme říct. Jo? To tělo samozřejmě, strava, spánek, pitný režim, pohyb. Ta mysl, právě ta meditace, nebo třeba procházky v přírodě. Může to být nějaký e, denník nebo list papíru, může to být e, nějaká dovolená, ale víc je to o té o samotě. Takže Ano, e, medituju, mám na to velmi kladný názor. E, meditace je úžasný nástroj. Jo? Meditace, vizualizace, kterou jsme e, zmiňovali. E, takže ano, meditace ano. Super. Taky jsi prozradil na sebe, že si prošel několika ceremoniálama, mm -hmm. takové to psyché, zaměřené vlastně na, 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 tu, na, na tu psychiku. Můžeš nám o tom říct více? Ano, to, to jsme vlastně probírali, ještě než byly mikrofony zapnuty. To se musím říct trochu zeširoka. Dostal jsem se k tomu postupně. No? Dostal jsem se k tomu postupně a myslím si, že to je i, eh, aspoň minimálně z mého pohledu, ta správná cesta pro každého. Nejdřív začít Pracovat na, na tom těle, potom pracovat na té mysli, na té mentální stránce, a pak se třeba pouštět do něčeho hlubšího, do toho do, do té jemnohmotné energie, mm. do, do, do té spirituality, do toho ducha. Jo? A, a k tomu jsou určeny nebo slouží k tomu, nebo jde to udělat pomocí třeba nějakých hlubokých meditací nebo šamanských rituálů a ceremonií, uh -huh. ať už uh, je to s nějakýma psychedelickými látkami nebo bez. Uh -huh. um, od každého něco jsem si zažil a okusil a zvlášť uh, ty šamanské ceremonie se psychedelikama mě velmi oslovily, uh -huh. protože to byly jedny z nejlepších zážitků, který já v tom životě mám, velmi silný. Uh, obrovsky ti to nabourá tvoje Zažitý vzorce. Vůbec to, jak chápeš svět, najednou zjistíš, že tady opravdu je nějaká hmota, ale i nějaká velmi jemná hmota, nějaká vibrace, nějaká myšlenka. A e, dokážeš najednou ten svět vidět ze zhora, řekněme. Jo, jako, jako ten kosmonaut, co vyletí mm. prostě na, tu, na tu oběžnou dráhu a vidí tam. Tu, tu zem, jako ze zhora, tak ty to takhle dokážeš vidět, ale zároveň můžeš i pohlídnout přímo do nitra, e, zase zpátky do té země. A takhle to můžeš různě kombinovat a najednou se ti otevře obrovské množství informací, tak to je jedna věc. A druhá věc, najednou vidíš nebo dokážeš řešit na těchto těch úrovních svoje strachy, limitující, e, limitující myšlenky, přesvědčení. Jo? Třeba nějaký ty raumata, o kterých jsi nevěděl, nebo zážitky v životě, o kterých si myslel, že máš dávno za sebou. takže je to velmi, velmi úžasný nástroj. Myslím si, že by to měl každý zažít, každý prožít, ale není to uh, pro každého v každý moment života. Jo? To znamená, nemyslím si, že teď, Jakýkoliv člověk by na to měl jít a něco takového zažít. To si nemyslím. Mm -hmm, to Ale tak. myslím si, že v určitou fázi života, kdy se k tomu dopracuje, by tohleto uh, měl prožít. Přesně tak, dostat se k tomu jako přirozeně. Mm -hmm. Není to ano. žádný teďka návod, že bychom někoho naváděli oběžte si to zkusit. Ale musíš nějak v sobě vnitřně cítit, že se chceš možná hloup sám ponořit do sebe a možná je to tady ta cesta. Rozhodně, rozhodně. A musíš být připravený hlavně uh, vidět i tu nejhorší stránku sebe sama, nebo nejhorší stránku vůbec světa a lidstva. Protože uh, pokud nebudeš na to připravený, tak ti to taky může nadělat v tom životě uh, spoustu problémů. Jo, no, najednou fakt jako můžeš chodit úplně ztracený najednou zpátky v tomto hmotném světě. Jo, když si si ani dokázal představit, že tady je, je nějaká vibrace myšlenka nebo energie vůbec myšlenky, že, jako, že se tady myšlenky zhmotňovat. Mhm. No a tím, že vůbec pracuju na tom svém snu. Super. Uh, myslíš si o tom, že i ty psychedelika ti rozbourají takové to tvé ego a dokážou ti udělat takový ten náhled na tu tvoji duši prostě v tom surovém stavu? Uhum. Já si myslím, že uh, ego není nic špatného, uhum. ale myslím si, že přemíra ega nám staví zbytečně limity a překážky. To znamená uh, určitě, já, já to chápu tak, že tyhle ty rituály, ceremonie, ať už na psychedelikách nebo bez, nám rozpouští do určitý míry to ego a to ego vlastně tady má za úkol nám ukazovat tu hmotu. A my těma těma technikama to ego, aspoň takhle to chápu já, rozpouštíme a dokážeme vnímat i tu druhou stranu, jak jsi, jak jsi zmiňoval, jo? Ty, ty duše toho sebe samého, toho ponořice do hloubky. Ať už sebe, nebo vůbec toho celého světa kolem. Protože to je stejně za mě jedna celá velká síť. Věříš po smrtný život? Věřím, že se po smrti něco děje. Že to není konec. Mm -hmm. jo? Já už jsem to uh, naznačil i na začátku, že se tady ty věci dějou v určitých spirálách. Jo? Uh, můžeme říct v kruhu, můžeme říct v ve spirále, nebo můžeme říct, v takovém tom nekonečnu, že se to tady tak jako točí. A o to si myslím, nebo respektive jsem o tom já sám přesvědčený, i díky těm zážitkům, který jsem zažil, a i díky těm informacím, který tak nějak sbírám, ať už z knížek, seminářů, videí a a tom uvědomování sám sebe. Můžeš tady popsat nějaký ten svůj zážitek, co jsi zažil, třeba jak jsi to vnímal? Mhm. Uh -huh. Jak jsem to vnímal? No, jako Nebo co, jsi, co jsi cítil mm, při tom zážitku? Ono uh, těžko se popisuje něco, co jsou naprosto čisté emoce. Jo? To, to, to jsou rozdílné uh, části v mozku, jo? co to řídějí. Emoce jsou na jedné straně, ta logika, to vnímání té hmoty na druhý. A uh, když jsi v tom stavu, tak to je <laughs> vlastně najednou, jak už jsem říkal, najednou to všechno vidíš ze zhora, zároveň zevnitř těžko se to popisuje. Je to, je to najednou jako wow, pane bože, tohle to tady existuje, to je, to je možný, Ježiš, jak jsem vůbec mohl žít v takových takovýchhle limitujících myšlenkách, co, co já si vůbec o sobě myslím, co já si vůbec myslím o druhých. Jo, rozbourá ti to, nebo mě to rozbouralo spoustu jako myšlenkových pochodů a představ. Jo, je to obrovský wow najednou. Všechno je všude, já jsem všechno, my jsme všichni a všechno vím a, všu, a všude jsem a to najednou v tu chvíli cítíš, nebo to jsem cítil v tu chvíli já a najednou jsem mi cítil, že všechno je možné. Vím, že z těch stavů se probereš, že jo, když zpátky tady, řekněme, do, do té reality, jak tomu říkáme, no a máš z toho jenom takové útržky. Mhm. A teď na tobě je, jestli teda ty útržky. Aplikuješ do toho života a začneš podle toho žít dál konat, anebo to necháš jenom nějakým zážitkem a, a funguješ, funguješ dál. To jsem se chtěl zeptat, jestli to je nějaký jenom dočasný stav mysli, anebo ty z toho dokážeš jako tvá osoba čerpat třeba dejme tomu až do konce života. Mm -hmm. Že to je tak nějaký silný zážitek, že si to tak fakt jako uvědomíš, že se ti tom v tom mozku prostě pospojují ty receptory a, a je to vlastně zážitek, který máš až do konce života. Rozhodně ano. Ne všechny, protože tam prožíváš spoustu, spoustu věcí, situací na spousty úrovních. Ale je tam, nebo aspoň já jsem to tak měl, nemůžu to, nemůžu to paušalizovat, ale popisují to i, i ostatní lidé, je tam několik hlavních, třeba zážitků, nebo jeden hlavní zážitek, a ten v tobě utkví dlouhou dobu. Třeba i do konce života, nebo zatím jako my ty hlavní zážitky nějak z toho života nezmizely. Mhm. A právě na nás je, jestli to vezmeme a začneme podle toho jednat tady v tom životě. Protože já jsem přesvědčen, že cokoliv se nám v takovýchhle hlubokých stavech, ve změněných stavech vědomí stane, tak to má důvod, aby jsme tady na tomhle ze světě, v té realitě, jak tomu říkáme, něco změnili. Nějak to použili. Mhm. Jo? A... Chceme skončit nějak pozitivně. Nechci od tebe, aby jsi nějak říkal nějaký svůj bad trip, <laughs> ale pojďme do nějaký, nějaký nejkrásnější, co jsi měl, jestli to dokážeš popsat. Nejkrásnější. Hmm. Nejkrásnější. Uh, já jsem měl zatím každou takovouhle ceremonii krásnou. Uh, a tím myšleno, že tam byl moment té krásy. A já to popisuju k čistý lásce, hmm. že najednou cítím obrovskou radost A naplnění vůbec v tom, kdo jsem, kde jsem, koho mám kolem sebe, co všechno můžu dělat. A, a normálně obrovské sluníčka, prostě celý svět je krásný, a pojďme se všichni držet za ruce a, a objímat se. Tak to tam zatím mám vždycky. Někdy to tam je delší dobu, někdy to tam je velmi krátkou dobu a jsou tam nějaké utrpení. A zatím to tam mám vždycky. Tak to jsou, to jsou ty nejkrásnější momenty toho naplnění, kdy se cítíš zevnitř naplněný teplem, láskou, světlem. To tak, takhle jako... to dokážu prostě popsat slovama. No. Dá se to popsat jako pocit štěstí? Určitě. můžete to být pocit štěstí. Může... ale to se dá přirovnat takovýma slovama. To může být... to můžeš říct, že si, se... že si, prožil Boha, a uh -huh. když je to na někoho moc, tak může říct, že prostě zažil třeba vesmír, zažil štěstí, zažil blaženost, zažil naplnění, zažil světlo. Uh -huh. A myslíš, že je to skutečné, nebo je to jenom výplod naší fantazie? No a, a co je skutečný? No, je skutečný zna. ten svět těch změných stavů vědomí, nebo je skutečný to, co tady teď prožíváme? Jo? Je to hra někoho, nějaký třeba vyšší inteligence, jako my hrajeme na počítači hry? Uh, že ho třeba spousta lidí z nás zná, že jo, Simíky The Sims, uh -huh. že jo, tak tam ty prostě lidi na mé ovládá, že jo? Uh -huh. jo, A jak my můžeme vědět, že my nejsme ty postavičky ovláden, jo. Takže to, co je realita, co je fikce, já si myslím, že to je všechno jedna velká iluze. A realita je jenom to, co nazveš realitou. Přátelé u mikrofonu, Filip Žák. Děkuji moc krát ještě za pozvání. Rado se stalo.